S právníkem a vojenským důstojníkem Ottou Foltýnem se známe snad už 10 roků. Vážím si ho jako vojáka i jako kamaráda. Vždycky jasně říkal, jak se věci mají, i když se to třeba nelíbilo jeho nadřízeným. Jako český vládní koordinátor pro strategickou komunikaci opět přímočaře pojmenovává, jak se věci mají. A to spoustu lidí rozčiluje. Říkají o něm, že je cenzor, ale nikdy jsem ho neslyšel, že by komukoli zakazoval něco říkat. Že se ale přímočaře vyjádří a že si nebere servítky, no to je pravda. Já osobně jsem rád, že ve veřejném prostoru někoho jako je on máme. Pojďte si poslechnout náš rozhovor, který jsme natočili letos na Melting Potu v rámci festivalu Colors of Ostrava. A také pojďte diskutovat. Díky moc za každou podporu na Hero Hero i tady na YouTube formou odběru, diskuze a nebo lajku. Jsem velmi zvědav na podobu a úroveň následné debaty pod videem. Dobrý večer, podvečer vám všem, co tu jste, dobrý podvečer vám všem, kteří se sem, věřím, postupně dostanete. Mé jméno je Petr Horký, s velikou hrdostí prohlašuji, že jsem asi nejstarším youtuberem v České republice. Hlásím se k boomerům, jsem Husákovo dítě, což jenom když řeknu, tak se mi z toho teda vyrazí kopřivka po celém těle, ale jsem dítě, narodil jsem se v roku 1973, takže jsem dítě husákovského realsocialismu, toho baby boomu té doby, proto jsem boomer. Můj YouTubeový kanál vyvolává salvy smíchu a bizarního zaujetí vrstevníků mých dcer. Má to krásný kontext, že když jsme jednou byli někde v parku a holky si hrály se svými spolužáky a spolužačkami a já jsem říkal, holky, už půjdeme, tak celá ta parta přiběhla a ti malí špunti poskakovali a říkali, když je tady necháte ještě 10 minut, my vám zaklikneme odběr. A já jsem říkal, děcka, nemusíte, dáme 10 minut a hlavy pro boha, to nemusíte odebírat. Jo? Takže i přes tohle všechno se daří, že teda se tam schází komunita lidí, kterou já si nesmírně považuji, protože ta komunita, i když se mnou nebo s mým respondentem nesouhlasí, tak tam neukazuje, jaká všechna sprostá slova je naučili nedobří spolužáci nebo jejich vysoká škola života, ale ukazují tam schopnost debatovat, komunikovat, oponovat, nesouhlasit, skládat argumenty a podobně. Toho si nesmírně vážím a je to pro mě dobrá zpráva o naší společnosti a o současné době, že pořád těch lidí, kteří opravdu chtějí debatovat a chtějí přemýšlet a chtějí mít nějaké informace, je dostatečně velké množství. Protože myslím si, že ve veřejném prostoru se toho namluví strašně moc, ale ve veřejném prostoru chybí konkrétní slova, konkrétní činy, konkrétní zkušenosti podložené právě zážitky, studiem, prací a podobně. Takhle si třeba myslím, že je velmi zajímavé vnímat mého dnešního hosta, protože jako voják se zavázal ke službě státu, což si z mého úhlu pohledu fantastickým způsobem vykládá jako služba, která je definována tím, že slouží tomu státu. Což znamená, že když některý z jeho nadřízených dělá něco, co považuje můj dnešní host za pitomost, tak to klidně i veřejně prohlásí. Čímž už několikrát velmi pragmaticky, konkrétně a věcně kritizoval některé kroky svých nadřízených a já jsem pak se zájmem sledoval, jestli tě vyhodí, zavřou a zatím stále se daří, že tě v tom veřejném prostoru máme, což považuji za velmi dobrou zprávu a za velmi důležitou informaci. Dámy a pánové, mým dnešním hostem je vládní koordinátor strategické komunikace státu Otakar Foltýn. Zároveň s tím jsi zástupcem náčelníka vojenské kanceláře prezidenta republiky Petra Pavla, je to tak? Máš za sebou dvě mise v Afghánistánu, jednu v Kosově? Když voják odjíždí do války, když tam dostává úkoly, tak se občas hovoří, co je sebevražedná mise a co s ním co dělá. Já se nemůžu zbavit dojmu, že nejvíc sebevražednou misi absolvuješ v těchto dnech. Ano. Sdílíš tento můj dojem?
No, tak já už jsem někdy říkal veřejně, že nevládní sektor jako má velkou naději v tom, že dokážu dělat zázraky, ale já jsem se snažil vysvětlit, že s Ježíšem mám společného pouze to, že na začátku jeho a na konci mého příběhu bude ukřižování. Uvidíme. Já stále věřím, že tomu tak třeba nebude, ale tak takhle. Já se to ještě jsem z toho musel napsat. Vládní koordinátor strategické komunikace státu. To je úžasná věc, to je nesmírně vlivná funkce. Co já vím, v Británii, to je myslím 3000 lidí, kteří to dělají, obrovský tým. 7000. No, 7000 lidí, obrovský rozpočet, takže ty teď vládneš velikým týmem a parádním rozpočtem a posouváš tu komunikaci země dopředu. 13 lidí, no. Ale dobrý. Já jsem předtím, jak jsme mluvili o té Británii, a ty jsi říkal 7, tak jsi nemyslel 7000. Ty jsi myslel, že v Británii to dělá jenom 7 lidí a u nás 13. Ne, v Británii přímo v té takzvané strategické komunikaci je 1000 lidí a dalších 6000 na různých státních složkách je podporuje. Je to ovšem tím, že Británie má 200 let tradice v komunikaci, řekněme v té moderní komunikaci, tak jak postupně nastupovali jednotlivé druhy nových médií. U nás samozřejmě ten problém je, já jsem to řekl mnohokrát veřejně, ale jednom tě opravím, já sice využívám, respektive plním to, co mi říká zákon, protože zákon nejenom, že mi umožňuje, ale přímo říká, že v momentě, kdy mám pochybnosti o rozkazu, tak jsem povinen to nadřízenému splnit. Ono jako spoustu vojáků ten nerado dělá, oni to nadřízení nemají rádi, ale já to teda nedělám veřejně. Já to dělám pokud možno neveřejně, ale pravda je v tom, že velmi často ve veřejném prostoru ještě pořád převažuje přesvědčení dokonce některých politiků, že vojáci mají držet hubu a krok. Tak to rozhodně ne. V SAS se říká, jsme SAS, ne SS. Takže pochopitelně jsou věci, které by vojáci udělat neměli, ale v demokratickém státě by taková situace neměla nastat, takže my rozkazy posloucháme. Rozhodně si nemyslím, že bys neposlouchal rozkazy, ale už jsem slyšel jako v televizi, myslím české, několik tvých poměrně příkrých vyjádření o některých strategických krocích naší země, které poměrně jasně mířily i na některé tvé nadřízené. A já jsem si v tu chvíli vždycky říkal, tak tohle je lakmusový papírek toho, jak to u nás s tou svobodou je. Jestli teď se zavře voda a jméno Otakar Foltýn zmizí ze světa a to by už se nedovolám, tak máme problém. Jestli pořád v tom veřejném prostoru budeš, tak to pořád ještě jako není tak špatné. No, oni kolegové na ředitelství speciálních se říkali, že nejlepším důkazem nefunkčnosti armádní personalistiky je fakt, že Foltýn je pořád ještě ve služebním poměru. Jo, to je ale zpráva, která mi dělá docela radost, která mě baví. Takže ten subordinans a ta podřízenost je dáno tím, opravně, jestli si to teďka z toho vytahuju špatně, voják pochopitelně nemůže odmítnout rozkaz, ale jestliže vidí, že se děje něco, co není zemi ku prospěchu, tak je také povinen na to upozornit své nadřízené. Dokonce v krajním případě, kdy ten splněním rozkazu by byl spáchán trestný čin, tak ze zákona je povinen ho odmítnout. To je docela důležitá informace, která si myslím, že trošku přeformátovává, nevím, jestli pro někoho z vás, ale věřím, že pro spoustu lidí trochu přeformátovává pohled na armádu a na to, jakým způsobem armáda funguje a jakým způsobem armáda má fungovat. Ty jsi říkal, že v současné době v tvém týmu je 13 lidí. Rozpočet ale je 300 milionů korun na rok, takže to se dá prostě dělat externími kapacitami. No, výrazně míň, skoro nic. Moment, tak skoro nic je 30 milionů korun. No, ještě pořád výrazně méně, ale ono jde o to, že v momentě, kdy to opravdu není nějaká taková velká částka, jako si řekl, a jsou to třeba jednotky milionů, tak už je to skoro jedno. V tom případě prostě tu komunikaci musíme udělat jinak, než tím, když si zaplatíš. Ono by to dokonce bylo i při nízkém rozpočtu kontraproduktivní, protože v momentě, kdy začneme používat peníze pro strategickou komunikaci, tak velká část, řekněme, lidí s autoritativními sklony, tak má tendenci začít křičet, že to je politické PR a podobně. Takže řekněme si, co je strategická komunikace. Strategická komunikace je koordinace aktivit, činů a samotné komunikace hlavních státních institucí v ideálním způsobem tak, aby propagovali, a nebojím se použít tu slovo propagace,
pozitivní hodnoty, na kterých stojí stát, a to způsobem, který bude autentický, pochopitelně pravdivý, ale zároveň i důrazný a pokud možno zábavný, aby se prosadil v moderním informačním prostředí, kdy prostě ti algoritmy preferují negativní emoce, což mi nechcem. To působí jako velká věda, tak si to zjednodušme. Když třeba premiér Fiala na začátku plnotučné ruské invaze odjel osobně do Kyjeva a fakticky riskoval, tak tam byl dokonalý soulad toho činu a slov, kdy poslal jasnou message pro Ukrajince, pro naše mezinárodní partnery, ale i pro populaci doma. A protože to, co říkal, bylo podepřeno tím, co reálně udělal, tak je to učebnicový příklad strategické komunikace. A naopak, co je úplně špatně, tak je představa, že bys mohl dělat třeba politické PR, které slouží k tomu, abys propagoval nějakého konkrétního politika. To je jejich věc, tak funguje politika, to se musí dělat, ale to si dělají politici v rámci svého PR. To znamená, pro ty z vás, kteří znáte seriál Jistě, pane ministerský předsedo, tak strategická komunikace patří pod Syra Humphreyho, čili do té úřednické větve. Nemá být podřízena konkrétnímu politikovi, být zastává ústavní funkci, právě proto, aby bylo odděleno to politické PR, které je nezbytné pro politický boj, od komunikace státu, která by se neměla měnit. Takže konkrétně třeba v případě Finska, vždycky říkám ten příklad, teď levicovou vládu vyměnila pravicová a z hlediska postoje Finska vůči Ruskou se nezměnilo vůbec nic. Strategická komunikace, která velmi jasně říká, jsme Finové, budeme se bránit, máme v tom tradici a máme na to hlavně sílu, tak ta zůstala úplně nezměněná a můžou se klidně hádat o důchodovou reformu, reformu školství nebo daní, ale ty základní hodnotové otázky zůstávají nezměněny. A to je to, co musíme udělat taky. Výborně. To znamená, že kdyby se třeba vyměnila u nás vláda a ti, co jsou v opozici, by byli ve vedení země, tak by neprovedli změny na tvém postu? No tak asi na tom postu nebudu já v tom případě, ale to rozhodně nebude nic, co by, pokud to udělám dobře, tak by to rozhodně nebylo nic, co změní, řekněme, směřování v těch základních hodnotách. Totiž já samozřejmě teďka se musím snažit být politicky velmi korektní, abych nezasahoval do té politiky. A mě úplně docela baví, že tě tam právě tlačím do těch, do atominové pole. To, co rozhodně by se nemělo stát u nás, tak teď to kolegyně velmi dobře charakterizovala v akademickém prostředí, že v Evropě se pomalinku jakoby spouští nová virtuální železná opona. No, on nebude ze severu na jih, ale bude taková rozpixlovaná na základě hodnotových postojů. A to, co nám samozřejmě hrozí, tak je takový gulášový urbanismus. Že to nebude jako úplně autoritářství, aby to bylo jasný, ale můžeme tak nějak švachtat kotníčkama v blátečku a vlastně jakoby pomalinku rezignovat na ty hodnoty, které jsme si tady upřímně řečeno mezi náma 30 let pořádně nevysvětlovali. Po sametové revoluci jsme si řekli, hele, když bude svoboda, volný trh, svoboda projevu, tak ty hodnoty tak nějak přijdou sami. No nepřijdou. To se musí vysvětlovat. Typicky svoboda projevu je extrémně důležitá hodnota. Ta se musí vysvětlit, musíme říct, co to vlastně je. A to rozhodně neznamená, že si budeme zaměňovat svobodu projevu za svobodu dosahu. To jsou věci, které se lidi strašně pletou a pokud se podíváte na až legrační výšplechty třeba Společnosti pro obranu svobody projevu, která má nádherný název, který bych okamžitě podepsal, ale už rozhodně je to, co dělají. Protože oni fakticky radikalizují lidi, kteří získali dojem, že na sociálních sítích máš právo na svobodu dosahu. Ne, to rozhodně nemáš. Svoboda projevu je primárně ochrana občana proti státu, abys mohl říkat, dělat, publikovat, psát, natáčet, hrát, cokoliv chceš, pokud to není trestný čin. A stát ti do toho nesmí kecat, to je v pořádku. A hlavně ti to nesmí perzekuovat. Ale to rozhodně neznamená, že někdo jiný musí šířit nebo má povinnost šířit, co ty si říkáš nebo myslíš. To je tvoje věc. Když to bude hezký, zajímavý, sexy nebo chytlavý, anebo možná hloupý chytlavý, to je tvoje věc, ale do toho ti stát nezasahuje, ale nemáš právo nikoho nutit, aby to šířil. A velmi často si to lidé, jejichž názory by v minulém století zůstaly někde mezi čeledníkem a hnojníkem, pletou s povinností někoho dalšího šířit jejich názory. Ne, na to žádné právo neexistuje a ani by existovat nemělo. Ale bohužel už v tom moderním informačním prostředí, kdy fakticky vlastně sociální sítě srovnaly relevanci názoru. To znamená, že ještě před 30 lety, to je doba, kterou si pamatujeme, tak vlastně v rámci té nabité svobody, tak se preferovali lidé s nějakým životním příběhem a s nějakou relevancí ve svém oboru. Prostě když něco budeme řešit v biochemii, tak rozhodně má názor profesora Konvalinky asi tak o 3 bagry větší relevanci, než můj názor, když biochemii vůbec nerozumím. Ale oni sociální sítě to srovnávají, to znamená pod velmi dobře formulovanými příspěvky profesora Konvalinky během covidu, který opravdu
vlastně za vládu odsuploval stranickou komunikaci, taky to za to schytával, tak byly fakt vědecky popularizačně velmi dobře formulované základní myšlenky. Ale kdokoliv to komentoval, sebevětší Jouda, který o tom věděl asi to, co já o biochemii, tak najednou byl pocit, že jako má právo komentovat konvalinku. A dokonce velmi často se ti stane, že ve tvém oboru, třeba na Facebooku, po tobě lidé vyžadují, vy jste státní zaměstnanec, vy jste povinni mi to vysvětlit, tady na Facebooku. Když to udělá 10 milionů lidí, tak jako rozhodně nebudu dělat nic jiného. A tenhle ten pocit zároveň vede k frustraci, protože samozřejmě, že my nemáme často vysvětlovat každému jednotlivci a on má pocit, že má právo diskutovat, protože on má názor a ty máš povinnost to vysvětlit, což je kapacitně nemožné. A tím narůstá ta frustrace, která je navíc daná tím, že dám konkrétní příklad, Richard Dawkins, geniální evoluční biolog, autor teorie sobeckého genu, tak během Brexitu se ho novináři zeptali, co si myslí o Brexitu. A on je naprosto oprávněně zhýbal, říká, jak si pro boha vůbec dovolujete ve veřejném prostoru se mě, evolučního biologa, ptát na Brexit, když nemám vystudovaná práva, sociologii, politologii, rozhodně nerozumím tomu, jak funguje Evropská unie, ale jsem evoluční biolog a vy se mě ptáte na Brexit. Až se budete ptát na evoluční biologii, rád vám to vysvětlím, ale proč si vůbec dovolíte ptát se někoho, kdo není odborník, aby vám na to řekl názor? Samozřejmě, že on napadal ten velmi jednoduchý princip, kdy chuť mít názor převažuje nad schopností ho formulovat. A to nám bohužel dělají sociální sítě a dělají to natolik zhovadilým způsobem, že vlastně automaticky, algoritmicky preferují to, co udrží tvoji pozornost u té sítě. Ta síť není proto, aby ti informovala. Ta síť primárně je proto, aby ti chodila reklama. To je business projekt, na to mají právo, tak kapitalismus funguje. Ale negativní externalitou, která je srovnatelná s tím, když třeba dřív chemička vypouštěla jed do řeky a logicky společnost řekla, my nechceme otrávenou řeku, tak to omezíme. A nastavili si nějaká pravidla. Ta negativní externalita se omezila pravidly. A obdobně by se teď negativní externalita sociálních sítí, která generuje zisk, protože tě udrží na jejich aplikaci a ty vidíš víc reklamy, za které oni dostanou peníze, ale aby tě udrželi, tak tě potřebují buď emocionálně vyhypovat, a to můžou udělat buď kladnou emoci, ukážu ti štěňátka, chlupatá zvířátka fungují, a nebo, co daleko lépe funguje, naštvání, vztek, nenávist, nasrání. A protože tohle funguje lépe, tak ti to dávají proto, abys tam dostal díl. Jak to poznáte? Poznáte to tím, že když jste nějaké diskuzi a opravdu vás někdo štve, tak najednou zjistíte, hele, už po třetí odpovídám, po čtvrté nebo po třicáté v nějaké diskuzi, no to znamená, že jste úplně špatně na špatném místě. To nedělejte, je to stejné, jako když jdete do hospody a víte, že vydržíte 4 panáky, tak si nedávejte ten pátý. A obdobně, jako si všichni toho pátého život někdy dáme, tak obdobně někdo už má pátý příspěvek a ví, že už ho to nikam táhne. Jenomže tohle, když dělá dlouhodobě, tak ta společnost se rozděluje. Protože aby sociální sítě mohly targetovat reklamu, tak musí tu společnost rozsekat na co nejmenší segmenty a dneska velká data umožní to rozsekat na jednotlivce. Proto vám chodí reklama, která souvisí s tím, co jste nedávno vyhledávali, nebo dokonce co jste ještě ani nezačali vyhledávat. Ale abyste tu reklamu konzumovali, tak vás musí naštvat. A to naštvání dlouhodobě zvyšuje frustrace té společnosti. A s tímhle, když budeš závodit strategickou komunikací, tak samozřejmě ty bys měl přinášet pozitivní myšlenky, které spojují. Ale zároveň se musíš velmi jasně vymezit vůči tomu, co je zhovadile. Takže jako velmi často mi třeba vyčítáno, že nestavím mosty s lidmi, kteří obhajují ruskou agresi. No rozhodně s nima žádné mosty budovat nebudu, naopak tam vykopu tak hluboký příkop, jak je to jenom možné, protože když tam děláš most, tak oni ti pomílení, ti zombíci na polinformační války, tak oni nepřijdou na tu stranu těch, kteří kterým se rozsvítí. Naopak, z těch, kteří ještě nejsou úplně zblbnutí, tak tam přijde dál víc těm pomíleným. Takže rozhodně u těch, kteří jsou schopni zhovadilých postojů, žádné mosty stavět nebudem. Ono by to bylo hezký. Bylo by dobré jim to vysvětlit, pokud máš babičku nebo maminku, která chodí řetězový e-maily a řekne ti, ježišmarja, to přece obhajuješ invazi na Ukrajinu, ale když byla invaze do Československa roku 68, tak byla proti, tak to není možný. A ten základní problém spočívá v tom, že vysvětlit to těm lidem je strašně časově náročné a hlavně to není o argumentech. Té mamince to vysvětlíš na základě emocí, protože to je primárně o emocích a to uděláš, protože jí máš rád. Ale trvá to dlouho a to ten stát nemá čas, protože jsme už dopustili, že ti lidé přepadli. Takže konkrétně v případě těch opravdu zhovadilých názorů, tam je potřeba jasný postoje. Klidně i za cenu, že tam prostě bude příkop, protože bohužel už nemáme čas na to, abychom zahrabali. Moc se mi líbí to, co jsi říkal, a to je
A to je to, že je dobré, když ty činy jdou v souladu s tím, co se říká. Já nevím, jak vy, ale mě to ve státní správě už docela dlouho strašně chybělo. A tak je pro mě jako živá voda, když třeba slyším mluvit tebe takhle jasně, jako jsi mluvil teď. Protože já s tebou nemusím souhlasit, to není nutné, ale já aspoň chci vidět, jaké máš stanovisko, abych si mohl říct, souhlasím, nesouhlasím, beru, neberu, budu sledovat, nebudu sledovat. Toto je něco, co bych od představitelů státu velice chtěl. Ve chvíli, kdy ty se takhle stavíš do, nebo jsi postaven do pozice, že máš tedy řídit, koordinovat strategickou komunikaci státu, chápu to tak, že tvým úkolem není každého pohladit po hlavě a říct, ono to je takhle, tvým úkolem je vysvětlovat, o čem ten náš stát je, co dělá, jaké má hodnoty. Je něco, na čem se může ta rozpixelovaná, rozkouskovaná, rozdělená společnost v naší republice, na čem se můžeme zhodnout? Jednoznačně ano, ale nikdy jsme to pořádně neřekli, protože ještě k té předchozí otázce, to, co je důvod, proč velmi často v veřejném prostoru slyšíte lidi plácat prázdnou slámou. A vlastně ta sláma je o ničem. Řeknete si, jako když mám na konci víc otázek, než jsem na začátku, tak proč ten člověk mluví. Tak on je to dáno tím, že v době míru je vlastně správnou funkcí společnosti, že vyhledává kompromisní politiky. To je v pořádku. Naší výhodou oproti autoritářům není rychlé rozhodování, naopak, jako demokracie jsou pomalejší v rozhodování, protože máme spoustu pojistek proti zneužití moci, ale my si plynule předáváme moc. To znamená, u nás, když se ve volbách vyhraje opozice, tak prostě převezme vládu a nikdo nikoho nezabí. V Rusku neví, co se stane v případě, že zemře Putin a někdo jiný bude chtěného místo, protože se podržce pravděpodobně. A to je strašně drahé. Ve skutečnosti to vytváří daleko větší náklady, než nás stojí to pomalé rozhodování. A tohleto funguje u nás v míru tím, že se pokaždé nějak dohodneme, což může působit zrádský, ale je to strašně dobrý, protože je to stabilní. Jenomže tohleto prostředí generuje lidi, kteří jako jsou spíš jako takový kompromisní a znovu je to dobře. Jenomže v době krize ty potřebuješ zrychlit rozhodování a pokud dlouhodobě zbudoval státní správu na principu kompromisních politiků, je to v pořádku, ještě, anebo úředníků. Protože ještě pořád v té krizi se potřebuje dohodnout, ale v okamžiku, kdy to uchopí populista a preferuje ne kompromisního odborníka, ale preferuje lojálního úředníka, tak ta lojalita vede k tomu, že potom vám nastane třeba covid a úředníci, kteří jsou víc povýšení na základě lojality, nikoliv schopností, tak jako čekají a jsou zvyklí, že to rozhodnutí udělá někdo jiný. Protože oni prorostli nahoru díky lojalitě, ne schopnostem. Dokud jich tam máš pár, tak to nevadí. V momentě, kdy se na základě lojality povýší kritická většina těch rozhodujících úředníků, co jsou šéfové odborů, tak v ten okamžik se to rozhodování zadrhne, protože všichni čekají, až někdo jiný rozhodne. Protože se jim to osvědčilo do té doby, ale v krizi to strašně brzdí. Jinými slovy, v normální společnosti musíš nejen občanům, ale i těm úředníkům vysvětlit, jaké hodnoty hájí. Proto já se vždycky snažím a upřímně i nasírám spoustu lidí tím, že říkám, že disciplinovaný voják, občan, úřední politik, tak disciplinovaný občan plní povinnosti a příkazy státu. Dobrý voják, politik, úředník, občan ví, kdy je nesmí poslechnout. Taková situace v demokratickým klidným režimu by neměla nastat. Měli bychom dodržovat pravidla, případně někdy možná přejdete na červenou, ale jako základní pravidlo dodržujeme. V době krize se může stát, že potřebuješ rozhodnout velmi rychle. A když si mezi tím zaplevelíš státní systém obrovským množstvím šedé legislativy, což jsou vnitřní předpisy, tak potom zjistíš, že ti vlastně, pokud je chceš všechny dodržet, tak neděláš vůbec nic. To se ti osvědčilo u těch lojálních, ale rozhodně to nefunguje, když potřebuješ přijmout konkrétní opatření v krizi. Samozřejmě, že ideálem je funkční demokracie, která se dlouhodobě vyvíjí, britská, anebo třeba nám třeba může být blíž ta finská, která tomu nastavení efektivně. No ale my to nejsme, protože my jsme těch 30 let si jako fakt vzali asi dovolenou v základních hodnotách a neříkali jsme, jaké to ty hodnoty jsou. Tak si je pojďme říct, abych odpověděl tu otázku. Kde je najdete? Najdete je v preambuli ústavy. Ale máte je tam podle mě intuitivně. Já se moc omlouvám, jenom úplně takový jako test. Kdo z vás četl ústavu? Prosím, zvedněte ruku. Jo. Pojďme dál. Tak, a kdo z vás je teďka schopen vysvětlit, k čemu je dobrá dělba moci?
A to je ten problém. My totiž, děkuju, pár ano, ale my totiž dětskám vysvětlujeme ústavu tím, že jim řekneme, co v ní je a vyzkoušíme je z těch článků. Ale důležitý není, co tam je napsaný. Důležitý je, co tam není napsaný. A co to znamená? To znamená, typický dělba moci slouží přece k tomu, aby nikdo tu moc nemohl uchopit a zneužít. To je důvod, proč tam ta dělba moci je. Drtivá většina státních úředníků vám řekne, to je taková ta věc, která nás zdržuje od rychlého přijímání zákonu. No, ona v Rusku ty zákony přijímáte rychle, protože jeho vysokoblahorodí se v Kremlu rozhodne, že to chce, tak to udělají. A když to někdo nesplní dostatečně rychle a agilně, tak velmi rychle zafunguje gravitační zákon a vypadne z okna. A to je systém, který je ve výsledku strašně neefektivní. A aby my bychom k tomuhle neměli dospět tím, že lidem vysvětlíme, proč ty pravidla jsou a jak fungují. A je úplně jedno, jestli děcka vidí, že v článku 17 je zakázána cenzura. Důležitý je, aby věděli, že ta cenzura ze strany státu v době míru prostě nemá ve svobodném světě co dělat. A taky, že to má výjimky. Ale nemusí vidět, že to je článek 17. A my vyzkoušíme z toho, že to je článek 17, ale neskoušíme z toho, jestli rozumí tomu, jak to na sebe navazuje. A co je velmi důležité, a co musíte začít, ústava předpokládá dobrou vůli. Mimo jiné u prezidenta, to znamená, když byl třeba prezidentem Miloš Zeman, tak v momentě, kdy neměl dobrou vůli, tak ta ústava v ten okamžik jako samozřejmě těžko může fungovat dobře, protože prostě ona předpokládá dobrou vůli. To není vyloženě seznam, který si očkrkáte, tohle to udělám a bude to v pořádku. To konec konců funguje i v totalitách. I totality mají ústavu, nebo Velká Británie třeba nemá a přitom ústavní pravidla i fungují skvěle. Takže je o porozumění toho, jak ten systém funguje. A my to těm dětskám nevysvětlujeme, tak pak se nemůžeme divit, že tomu nerozumí velmi často třeba ústavní politici anebo poslanci a pletou si, co je svoboda projevu, co je svoboda rozsahu a co je cenzura. A přitom má to úplně nesmysly, který s tím nesouvisí, ale to není úplně jejich vina. To je vina nás všech, že to nevysvětlujeme, nebavíme se o tom. Takže který to jsou ty hodnoty, tak ty, na kterých bychom se měli zhodnout, tak nepochybně svoboda, spravedlnost, důstojnost, solidarita nebo tolerance, samozřejmě i demokracie, ale zase, když řeknete demokracie, tak si všichni řeknou, demokracie je dobrá. No ale co je demokracie? Většina občanů vám řekne, když se jich zeptáte, a teď si klidně to zkuste, že to znamená, že když většina pro něco hlasuje, tak se to stane. To jo, ale jako základní pravidlo zní, když tři vlci a beránek hlasují o tom, co bude k večeři, tak nikdy nesmí dojít na hlasování. A tím se říká, že demokracie je, nesmí být vláda a tyranie většiny. Demokracie musí fungovat tak, že samozřejmě většina drží vládu, ale musí fungovat ochrana menšin, ochrana disidentních názorů, ochrana jinakosti, ochrana lidí, kteří jsou trošku třeba jiní, než je právě ta většina, protože mají velký nos, jinou barvu pleti nebo jiný názor. Ale ta ochrana menšiny je natolik důležitou součástí demokracie, že úplně stejně k tomu patří třeba vláda zákona. A teď se bavíme o strašně obecných věcech, které si můžete říct, no proč to tady vlastně řešíme na melting spotu, co to je vláda zákona nebo dobré vládnutí. Vláda zákona vám říká, že pravidla platí pro všechny stejně. Když prostě vypustíte jít do řeky, tak je úplně jedno, jestli jste majitel a oligarcha velké firmy, anebo předseda místního JZD, dneska ZD, ale budete potrestán bez ohledu na to, jakou pozici zastáváte. To znamená nějaká základní spravedlnost. A takhle tak ty pravidla musíte vysvětlit jedny po druhým, protože teprve, když tomu lidi rozumí, tak jim to stojí za to, aby to bránili. To znamená, když jim řeknete tyhle základní hodnoty, tak teprve potom, až se s nimi stotožní, tak po nich můžete chtít, aby se za ně postavili a aby je bránili. A proto tohle to strašně vadí populistům, protože to je přesně to, co oni nechtějí. Tak, dobrý. Já bych s dovolením teďka maličko navázal na tu otázku s tou ústavou. Já vás nechci zesměšňovat. Už to jenom, že jste přišli na tuhletu debatu, znamená, že o těchto tématech chcete přemýšlet. Ale chci, abychom spolu zažili nějakou reflexi. Když vezmu pár jako materiálů a témat, o kterých se velmi často, velmi ohnivě diskutuje. Zvedněte prosím ruku, kdo jste si rozklikli PDF-ko, které je volně dostupné na internetu a kde je rozepsaný rozpočet České republiky. Raz, dva, tři, čtyři. Je to pár stránek, je to zajímavý čtení, naprosto srozumitelný čtení, budete mít otevřenou hubu i oči, tak jako jsem to měl já, když jsem se to poprvé rozklikl, a hromada věcí vám dojde. Velmi to doporučuji. Řekněte mi, kdo z vás četl nebo si aspoň otevřel obranou strategii státu, jak je formulovaná? Jedna, dvě, tři, čtyři, pět.
Jo? Je to velmi důležitá věc, protože najednou spousta věcí, která je vyčítaná Karlovi Řehkovi, náčelníkovi generálního štábu, Ottovi Foltýnovi a řadě dalších lidí, a najednou jsou označováni za válečné štváče a podobně. Ne, oni velmi často jenom citují to, na čem se dohodla vláda a schválila to třeba včetně opozice. Jo, toto jsou úplně elementární věci. A poslední, kdo z vás četl Green Deal? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Toto je hrozně důležitá zpráva pro nás všechny. Dokonce se dělal průzkum, konkrétně u toho Green Dealu, z lidí, kteří se vyjadřují ke Green Dealu, ho četlo 10%. Jo? Toto je hrozně důležitý si uvědomit. My se všichni, včetně mě, já se teď na vás nechci jako povyšovat, účastníme diskuzí, které jsou hnány emocemi, ale velmi často sami vůbec nemáme žádné informace. Mně přijde, že jako součást nějaké, teď to řeknu blbě, občanské gramotnosti, je tyhle ty věci číst, k těmhle věcem se nějakým způsobem dostat. No, ono je to trošku složitější a teďka jako s respektem k tomu, že v momentě, kdy je komplexní otázka, tak vždycky nějaký sráč řekne, že je to složitější. Tak já u toho neskončím, pokusím se to vysvětlit. Svět je složitý, jasně. Jsou některé věci, které jsou fakt složitý. Kvantová fyzika, manželství, a to jsou jako věci, které fakt nemají jednoduché řešení. Dokonce velmi často nemají řešení. A pak máte věci, které jsou fakt černobílé. To znamená, je v pořádku, že velký chlap mlátí malou ženskou? Ne. Pokud tohle to máte daný, tak nemůžete říct, že je v pořádku, že velký Rusko napadlo malou Ukrajinu. Protože to je sakra to samé. A tohle je černobílé. To znamená, základní hodnoty zaprvé existují. Za druhé jsou seznatelné smysly, za třetí všichni to vědějí. Jo, to jako typicky to, že prostě, když se velký chlap vrhne na malou ženskou, začne jí prostě křesat, až jí krev cáká, tak pokud se na to díváte a nic neuděláte, tak se sráčí. My se díváme na to, jak velký Rusko, řízený kriminální vládou, řeže malou Ukrajinu, která prostě chtěla demokracii a svobodu. A jako fakt neděláme skoro nic. Jo, jako, my si můžeme plácat po ramenách, že jsme jim jako něco poslali, něco jsme jim dali. Ne, je to málo. Je to fakt sakra málo a přitom oni nepotřebují až tak moc. Dokonce nám říkají, ale nám nevadí, že na tom vyděláváte, jakože Česká republika na tom vydělala. Pokud si spočítáte, kolik jsme jim prodali zbraní, protože to je za peníze, pokud si spočítáte, že uprchlíci, kteří tu jsou, tak už na sociálním zdravotním pojištění a daní z příjmu odvádějí víc, než kolik vyplácíme těm, kteří pracovat nemůžou. Zase na tom vyděláváme. A ti Ukrajinci vám řeknou, hele, nám nevadí, že na tom vyděláváte, ale pro boha, dejte nám ty zbraně. Vydělejte na tom, ale dejte nám zbraně. Jako když tohle to řeknu, tak jako vás fakt musí hamba fackovat. A pokud vás nefackuje, tak asi někdy byla chyba ve vaší výchově. A pokud vás fackuje, tak sakra udělejte něco pro to, abychom se v tomhle tom chovali morálně. Za A. Za B. Problém je v tom, že moderní informační prostředí vám vlastně vytlačuje silné morální autority z veřejného prostoru. Protože když jsem řekl profesora Konvalinku nechci používat konkrétní slovo, ale, nebo konkrétní jméno, ale nějakého nedovzdělaného chlapíka bydlícího v Srbsku, dojíždějícího na demonstrace na Václavák, a jejich názory nemají přece stejnou váhu. Mají právo na ten názor, to mají úplně stejný, ale ty názory nemají stejnou váhu. Principiálně, když astronom Grigár v Českém rozhlasu byl posazený proti chlapovi, který zastával teorii ploché země, ten člověk má právo na ten názor, pro boha má ho, nepouštějte ho na okraj, se neublíží, ale má právo ten názor mít, ale nemůže ten názor ventilovat ve veřejném prostoru proti géniovi popularizace astronomie. To je prostě totální devalvace. A problém je v tom, že veřejné osoby už jsou tak znechucené tím, že pokud veřejně zastáváte silné morální stanovisko, tak to strašně schytáte od kreténu. Protože na sociálních sítích, stejně jako v životě, emoce jsou důležitější než informace. To je velmi důležitá věc, kterou se velmi často neuvědomujeme. My jako jsme vychováni v tom, že pravda má svoji hodnotu a pravda jsou fakta. Ale mozek funguje na emoce. Těch informací je tolik, mimochodem bylo vždycky, ale ono teďka je ještě daleko víc než kdykoliv předtím, že ten mozek se to filtruje a filtruje se to přes emoce, aby se dokázali vůbec rozhodnout. Jenomže, když ta emoce vám říká, hele, útočí na tebe šavlozubý tygr, tak jako fakt zapni perka a zdrhej, tak potřebujete tu emoci velmi rychle, protože to je strach a zachrání vám život. Ale když ta emoce vám má pomoct při řešení státního rozpočtu,
Tak otevřete to, co jsi právě říkal, a vidíte těch hodně čísel, tak vidíte to toho šablonzubého tygra, taky zdrháte. K něčemu jednoduchému, kde bude to chlupatý zvířátko. No ale potom nemůžete komentovat státní rozpočet. A problém je v tom, že když vám tohleto se snaží vysvětlovat lidé ve veřejném prostoru a strašlivě to pak schytají na sítích, protože jako ten chlap, který vždycky kibicuje v hospodě, já jsem z vesnice, tak prostě víte, že každá hospoda má jednoho, dva kibici, který jako furt v jednom kuse provokujou, otravujou, tak je prostě čas od času vyhodíte oknem a oni chvilku dají pokoj. Jenomže na Facebooku si oni založí svoji vlastní hospodu a posilují se v tom kibicování a nemůže je nikdo vyhodit. To neznamená, že nemají právo na to kibicování, mají na to právo. Ale problém je v tom, že když otravují profesora Konvalinku, tak on to vydrží. Dana Drábová to vydrží. Ale pak máte 20 dalších men, které by měli dělat to samé. A ty se na to vykašlou. Oni řeknou, ale já si budu řešit ty svoje žáby nebo tu svoji gramatiku, já si budu psát ty svoje práce, já tohle nemám zapotřebí. No ale v ten okamžik stahujete z veřejného života. A v tom veřejném životě nemůžou rezonovat názory 10 milionů lidí. Tam musí rezonovat názory těch, kteří v tom mají nějakou expertizu. A kteří jsou schopní to jednoduše vysvětlit. Tady vysvětlím strašně složitý jevy. Já se fakt snažím, co můžu, abych to vysvětlil jednoduše. A nevím, jestli se mi to daří. Riskuju to, že mi řeknete, že jsem idiot. Ale za prvé na to máte právo, za druhé aspoň to zkouším. Ale většina mých kolegů, kteří by měli talent, schopnost a expertizu a vzdělání na to, aby ve veřejném prostoru vám vysvětlovali složité jevy, tak se na to vykašle. Tady v tomto sále sedí nepochybně 5-10 lidí, kteří v konkrétním vědním oboru nebo obecně společenské informovanosti mají talent to vysvětlit. A vy plýtváte svůj talent tím, že dáte na Facebook obraz, co jste jedli. Jako, když už to chcete dělat, super, ale zamyslete se nad tím, jestli do toho veřejného prostoru nemohla jít informace o něčem důležitějším, třeba o tom hodnotovém postoji. A pokud to neděláte, tak si v zásadě nemůžete moc stěžovat, že ten prostor zaplní někdo, kdo ve veřejném prostoru hladí kočičku, ať neříkám kohouta. Protože... Velká část toho, co říkáte ve veřejném prostoru, tak bude zjednodušení. A samozřejmě, že politika z velké části je o tom, že to je o slibování a trošku věšení bulíku na nos. Ale nesmí se to urvat z řetězu. Jako vždycky tam musí být nějaká společenská kontrola a tu vám provádí ty veřejně činné osoby. To je ta občanská společnost, o které se furt všichni bavíme a které jako velmi často někteří řeknou, tak tu občanskou společnost zrušme a nechme to čistě na politickém životě, no tak ale potom se budeme bavit jenom s lidmi, kteří mají vůli k moci. Vůle k moci je naprosto v pořádku. Kdyby neexistovali lidé s vůli k moci, tak nebudeme jít dovládnout. Je v pořádku, že ji mají. Ale musí podléhat nějakému kontrolnímu mechanismu, který jim říká, hele, teďka už kecáš fakt moc. Tohle už je jako fakt přes čáru, protože fakta jsou jiná. Takže za prvé, není pravda, že věci mají být vždycky vyvážené. Ani náhodou. Vyvážené mají být pokud možno misky, když si kupujete na váze nějaký věci. Vyvážené by měly být postoje ohledně věcí, jako je daňová reforma, nebo školská reforma, nebo důchodová reforma, tam byste měli uvažovat vyváženě, ale rozhodně byste neměli chtít vyváženost v základních hodnotových postojích, jako je třeba válka na Ukrajině, anebo jako je třeba úplně prostá spravedlnost. Když se vezmete, že v České republice aktuálně je 615 tisíc lidí dotčených exekucemi. 615 tisíc lidí. Jako, hele, něco je fakt špatně, protože přinejmenším část těch lidí si naprosto oprávněně myslí, že je někdo měl ochránit. Ono se nestalo. Oni cítí nespravedlnost a tady je úplně jedno, jestli je to odůvodněná nebo neodůvodněná nespravedlnost. Možná to zavinili sami, ale určitě ne všichni z nich. Kluk, za kterýho rodiče neplatili popelnici a který dosaží 18 let má exekuci na doplacení popelnice, tak jako sakra bude naštvaný a rozhodně nebude volit pro demokracii, protože má pocit, že ho neochránila. A to je naše chyba. To je chyba nás okolo, to je chyba státu, že jsme to nekomunikovali a hlavně, že to neochránili. Protože on v té době ještě se sám bránit nemohl. A těchto těch příkladů byste našli spoustu, ale začít musíme u toho, že jsme si řekli, jaké jsou ty základní hodnoty a že si řekneme, u těchto základních hodnot není diskuze. To neznamená, že nemůžete mít názor, že ty hodnoty jsou špatně, mějte ho, ale rozhodně se mnou nečekajte, že se o tom budu diskutovat a rozhodně byste o tom neměli diskutovat vy. Protože u základních hodnot platí, tady jsem, tady stojím, toto říkám a z těch základních hodnot rozhodně neuhnu.
to vezmu od toho, čím jsme začali to naše povídání, souhlasím s tím, co si tehdy před tou hodinou řekl, když jsi mi oponoval, že ten rozpočet nemusí být veliký. Já opravdu vlastně souhlasím s tím, že když bys měl rozpočet 300 milionů korun a zaplatil bys obrovskou kampaň v médiích, tak hromada z nás ti a priori nebude věřit. Za prachy si koupím jakýkoliv inzerát a můžu tam mít napsaný cokoliv. Ale ve chvíli, kdy říkáš něco, co mě najednou pospojuje věci a co mě řekne jako moment, něco bych chtěl teda změnit, udělat jinak, tak mám důvod to říct lidem, které potkám. Hele, jsem ti byl na Melting Potu, tam ti byl Otto Foltín, nevím, jestli to jméno znáš, vidíš, on dobře mluví, on říkal tohle, v tomhle s ním nesouhlasím, v tomhle s ním souhlasím. Debatujeme, definujeme si, kým pro tu svoji zemi jsme, kým jsme sami pro sebe a vlastně ty témata, který potřebujeme, aby naše společnost z hlediska identity jako lidí žijících v České republice, abychom ji nějakým způsobem měli uchopenou. Netvrdím, že ji musíme mít uchopenou všichni stejně, ale určitě je dobře, abychom s tím nějak pracovali. A toto nejlépe funguje organicky. Ne tím, že se to zaplatí, ale tím, že se o tom vlastně sami najednou začneme chtít bavit. Že se rozsvítí malá žárovička a já si řeknu, tyjo, to je pravda. Fakt jako v 89. sametová revoluce a my jsme o těch hodnotách doteďka fakt nemluvili. Krucina, to bychom teda měli začít, to by asi chtělo. Ty jsi na několika místech, v několika rozhovorech řekl a tak jsi jako formuloval, jak si myslíš, že by měla vypadat jako braná připravenost dnešního občana. Co bychom měli všichni nějakým způsobem mít v hlavě porovnané, abychom pro tu naši zemi i z toho braného hlediska byli platní. Já bych tě poprosil, abys to zmínil i tady. Změnilo se bezpečnostní prostředí a v zásadě máte několik domén, v kterých může probíhat militární soupeření. To zase zní teďka velmi vydátorsky, tak to řekne jednoduše. Branou povinností budoucnosti je informační gramotnost. Musíte rozumět tomu, na čem ten stát stojí, abyste byli ochotni to bránit. To už jsem říkal. Ale že rozumíte tím hodnotám, to je jedna věc. Ale další problém spočívá v tom, že veřejnému prostoru rozumíte podle toho, co vám přistane na sociálních sítích. Většina lidí, a zejména mladých lidí, už se neorientuje podle zpráv, už se neorientuje podle mainstreamových médií, už se neorientuje podle médií, které odpovídají za obsah. Orientují se podle informací, které mají na sociálních sítích, které neodpovídají za obsah, které se nazývají platformami a dávají prostor nikoli na základě ověřených faktů, ale dávají prostor na základě toho, co emocionálně chytne drive. A problém je v tom, že každý z vás ten obraz má úplně jiný. To znamená, vám to sociální sítě filtrují podle toho, co vědí, že se vám bude líbit. A pokud někde ujedete, uděláte omyl v úsudku a líbí se vám něco, co je špatně, tak další zprávy vám to bude jenom potvrzovat. Nepřijde nikdo, kdo by vám řekl, hele, ty vole, Folty, neblbni, teď jsi úplně mimo, ty vole, se zpamatuj. To vám ta sociální sítě řekne, to vám řekne kamarád. No jo, ale když s tím kamarádem interagujete způsobem, že si sice dáváte panáky, ale u toho čumíte do mobilu, no tak on ani vy nemáte možnost udat nějakou zpětnou vazbu. Co s tím samotným faktem, že jsme se do tohohle posunuli, tak už neuděláte nic. To už se bohužel stalo a fakticky to autoritativním režimům, jako je kremelský kriminální režim, dává možnost využívat inovací v našem informačním prostoru proto, aby vám říkali, hele, klidně buď naštvaný, klidně ničemu nevěř, dokonce bys neměl ničemu věřit, protože nic není pravda. Ten rozdíl mezi propagandou Sovětského svazu, kterou si pamatujeme ze studené války, a současným kremelským režimem, tak ve spoustě věcí rozdíl není. Pořád je to prostě imperiální uvažování Ivana ve Válenkách, který si chce opláchnout nohy v Atlantském oceánu. Nebo v Indickém podle toho, kam se zrovna rozhodnou, že budou. Ale to, co říkají teď, tak už není. Náš systém je lepší. Většina z vás si celkem snadno dohledá, jak vypadá Rusko 70 km za Moskvou a rozhodně to není nic hezkýho. Zřejmě proto tam nejezdíte na dovolenou. A zřejmě proto ti Rusáci jezdí do Karlových Varů. Ale základním rozdílem mezi německými fašouny z 30. let a ruskými fašouny z 21. století je, že ti ruští fašouni do dneška chodí chce na dvůr. Ale principy toho, co chtějí udělat, jsou pořád stejný.
pořád je to představa, že by to měl držet v rukou pevně nějaký autoritář, že to z vás rozhodne, budete fascinováni svojí silou, svojí nadřazeností, tím, že vaše historie je cennější než ostatní, že máte právo být agresivní na ostatní a že máte právo, aby se na ostatní báli. Toto všechno jsou učebnicové příklady toho, jak vypadá fašismus. Timothy Snyder před pár dny v Praze naprosto perfektně řekl, že současné Rusko není fašismus, tak musíme přestat říkat Itálii 20. let 20. století fašistická, protože Rusové jsou dneska daleko větší fašovní než Italové ve 20. letech, kde fašismus vznikl. A my si tohle nechceme uvědomit, protože teďka zase, když tohle to bude někde veřejně, tak zase schytnu hroznou čočku, že nejsem vyvážený, protože jsem asi nedal možnost nějakému idiotovi, který je i užitečným kretenem ruského režimu, aby jako obhajoval to, že Rusáci vlastně nejsou fašisti, ale jsou jako hrozní národovci. Ne, tak ne, tohle přesně dělat nebude. Ale co s tím můžeme udělat a co s tím můžete udělat vy? Tak zaprvé, řekli jsme si, buďte aktivní v veřejném prostoru, jako udělejte něco, nebuďte pasivní. Za druhé nacházejte spojence a akceptujte fakt, že to většinou nebude na základě informací, ale na základě emocí. A rozdíl mezi námi a šmejdy, aktuálně v Kremlu, spočívá v tom, že my máme dobrou vůli. My ty emoce akceptujeme, že jsou jako něco, co ty lidi řídí, ale zároveň chceme mluvit pravdu. Ale víme, že to je skrze emoce. Takže první věc, buďte aktivní. Druhá věc, máte strašně moc informací, a fakt nemáte čas si všechny prefiltrovat. Rozhodně nemáte možnost si na všechno udělat vlastní názor, máte na to právo, ale rozhodně to nemůžete stihnout. Takže se dívejte na svět kolem sebe a na informace, které konzumujete, optikou těch hodnot, které jsme si řekli, jak si zopakujeme. Svoboda, spravedlnost, důstojnost, tolerance, demokracie. A pokud to, co vidíte, je v rozporu s těma hodnotama, tak si to ověřte. Udělejte krok zpátky, hele, počkat, tak jako tohle je v rozporu s těma hodnotama, tak to asi musím ověřit, musím se to podívat. Tohle to vám strašně ušetří čas, čili dívejte se na informace kolem sebe prostřednictvím základních hodnot a dávejte si bacha, aby ty hodnoty byly pozitivní a učte ty hodnoty lidi kolem vás. Začněte u rodiny, běžte do komunální politiky, neříkejte, že politika je špinavá. Politika je přesně tak špinavá, jak jsme špinavými. Ono se často o Češích říká, že jsme umytí Rusáci, no ne tak úplně. My přece jenom jsme v systému, kde máme základní práva a ty úplně nejzákladnější jsou žít a mít. Nemůže vás nikdo zabít, v Rusku může, nemůže vám nikdo sebrat vás majetek, v Rusku může. A těm, kteří jsou opravdu úplně pomílení, tak to vysvětlujte těma hrozně jednoduchýma poselstvíma. Uvědomte si, že grafika je důležitější než slova, tak mu to ukažte na tom mobilu, no, všichni ho mají. A pokud to nebudete dělat, tak si nestěžujte. Je to jednoduchý. Já k tomu jenom dodám, prosím, oddělte to, co teďka Ota říkal, jako svoje názory a stanoviska, se kterýma tady já se velmi ztotožňuji, co se týká hodnocení Ruska. Nemusíte s tím souhlasit. Máte svobodné právo v naší zemi si myslet a mít názory klidně i zcela opačné. Ale bude hrozně užitečné, když budete používat ty nástroje, o kterých teď Ota hovořil. Klidně je používejte k tomu, abyste prosazovali zcela opačné názory a stanoviska, ale když ty nástroje budete používat, bude to velmi prospěšné pro nás všechny. Souhlasíme spolu takhle. Super. Já bych si dovolil připomenout jeden průzkum, o kterém hovořili pánové ze společnosti Behavio. Já ho velmi rád opakuju, velmi rád připomínám a přijde mi, že v tuto chvíli je velmi případný a je na místě. Je to taková hra, pokud jste to ještě neslyšeli, pojďte si tu hru zahrát, říkejte si jenom v duchu v hlavě, jak si myslíte, že to dopadlo. Byl prováděn průzkum v Evropě, kdy se v jednotlivých zemích rozházelo určité množství peněženek a potom se evidovalo, kolik těch peněženek náhodní nálezci odevzdali na policii nebo prostě na úřady a taky jaký majetek v těch peněženkách zůstal. Tipněte si sami pro sebe, jak to dopadlo u nás. Pokračujeme dál. Dalším krokem toho průzkumu bylo, že se v těch jednotlivých zemích udělala anketa a ptali se výzkumníci občanů, kolik si oni myslí, že se těch peněženek vrátilo. A pak porovnávali ten odhad té veřejnosti se skutečností. V České republice to dopadlo nesmírně zajímavě. Počet vrácených peněženek byl dramaticky vyšší, než jsme si my Češi mysleli. Co to znamená? My jsme mnohem slušnější lidi, než si ale o sobě myslíme. My žijeme ale v tom, co si myslíme, ne v tom, co je realita. Takže my si mnohdy myslíme, že žijeme ve svinské zemi plné svinských zlodějů a
ani jedno není realita. Ale tím, že si to myslíme, tak v tom my subjektivně žijeme. A je hrozně dobře říct si, jestliže já nejsem zloděj, jestliže moji kamarádi nejsou zloději, jestliže já uznávám nějaké hodnoty a moji kamarádi uznávají nějaké hodnoty, tak pak znám minimálně jeden ostrůvek pozitivní deviace, kde můžu říct, že tahle ta skupina Čechů v České republice je hrozně fajn. A možná budeme velmi rychle, velmi překvapení, kolik takhle pohodových ostrůvků pozitivní deviace v naší společnosti je a že ta naše země vůbec není špatná. Opravdu tyhle ty čísla dopadly nadstandardně dobře v porovnání s Evropou. Jo, tak si myslím, že to v kontextu toho, o čem se bavíme, je dobré, abychom si dali dohromady. Já jsem zapomněl doříct, co chce ta stávající kremlská propaganda, takže už vám netvrdí, že Rusko je lepší. Ono vám tvrdí, že není pravda. Ničemu nevěřte. Ono chce, aby si co nejvíc lidí myslelo, že tu peněženku nikdo nevrátil. Protože pak se nebude věřit mezi sebou. Když si nevěříte mezi sebou jako lidi, tak už vůbec nebudete věřit nějaké instituci někde v Praze, protože ta je daleko. A v momentě, kdy nevěříte lidem, institucím, tak už nevěříte ani hodnotám, protože jste znechucení. A v momentě, kdy nevěříte hodnotám, nemáte co bránit. A to je přesně to, co Rusko dlouhodobě dělá. A to je přesně to, proč mě úplně do krve vytáčí, když někdo říká, to je otázka úhlu pohledu. Jo, když se díváte na vajíčko, tak je to fakt otázka úhlu pohledu. Když se díváte na to, jestli má někdo právo napadnout slabšího, tak to fakt není otázka úhlu pohledu, to je svinárna z každého úhlu. A jestliže tohle to nebudeme říkat dost jasně a neřekneme si, hele, jako v některých věcech vyváženost fakt nemá místo, tak potom ta ruská propaganda vyhrává. Takže za prvé, objektivní pravda existuje. Způsob, jak se k ním západní civilizace dostává, je vědecký konsenzus. To znamená konsenzus lidí, kteří mají systém na to, aby generoval správná rozhodnutí a správné pochopení komplexních faktů. Na ty jednoduché, když velký mlátí slabšího, nepotřebujete vědce, to vidíte, ale na ty složité, například jak funguje mezinárodní politika, potřebujete mezinárodního specialistu na mezinárodní vztahy. Takže v tom případě by vás jako fakt mělo zajímat, co na to říká geniální geopolitik Romancov a asi méně mě bude zajímat, co na to říká člověk v hranatým autě, nebo v obráceně za jedno. A pokud si necháme nabulíkovat, že nic nemá cenu, nic není pravda, nevěřte si, lidi si nevracejí peněženky, přitom to děláme, tak si ty peněženky fakt přestanou vracet. To je železný zákon toho, že když si necháte namluvit, že si nemáte věřit, tak se začnete chovat, jako byste si nevěřili. A pak se naplní to vaše proroctví, že ty lidi peněženky nevrátí. A to jednoznačně nechceme. Na druhou stranu, ne všechno je pozitivní. V roce 22 si pouze 14% lidí myslelo, že je pravdivé tvrzení, že akcelerací pomocí Ukrajině ve skutečnosti stát se snaží omezit svobodu projevu. V roce 23 už to myslelo 27% lidí, ale to si to myslí 41% lidí. Dalších 19 si myslí, že to je jedno. Jinými slovy, nadpoloviční většina lidí už si myslí, že tento stát omezuje svobodu vašeho projevu. Prosím tě, Petře, řekni, že jsem idiot. Tak jestli chceš, jsi idiot. Tak, teďka vidíte, jak sem běží policie a mlátí Petra, protože o vysokém důstojníkovi České armády prohlásil, že idiot, odvádí ho k soudu a dostává 6 let za urážku ruské armády, protože tohle by se přesně stalo v Kremlu. To by se stalo přesně na Rudém náměstí, pokud byste to udělal, to se tam běžně děje. Za to, že řeknete o vojákovi, že idiot, tak jdete k soudu a dostanete jako fakt, vypasujete nějaký roky na tvrdo za urážku ruské armády. Čekám na ty policisty pořád nic, zřejmě asi máš svobodu projevu. Já zatím využiju těch posledních pár minut, co mi ještě zbývá, abych popsal, hele, lidi, vemte si, jak je to dobře, že vy se tomu začnete spontánně smát. Jo, jak je dobře, jaká toto je zpráva o našem přístupu k životu v naší zemi, když vás tohle rozesměje. V Rusku by asi bylo ticho. Nebo v jakékoliv jiné diktatuře. Jo, protože by vám strach nedovolil se na tom přidat. Ale co chci popsat? Já chci popsat obraz, který mě do dneška jako nutí se tak jako tragikomicky křivě usmívat. A to byl jako zpravodajský spot z nějaké manifestace na Václavském náměstí, kde stál chlapík na pódiu a velmi plameně hovořil o tom, jak už ten náš stát je špatný, je tady cenzura, on nesmí se svobodně vyjadřovat, protože je velmi omezovaný. Před tím pódiem stáli 4 policajti, kteří dávali
pozor, aby mu nikdo nic neudělal, a předtím stál dav lidí, kteří ho poslouchali a tleskali mu, a nebyl tam nikde kordon policajtů, který by je potomhle prostě zmlátil, naházel do Antonu a odvezl. A mně přišlo úplně neuvěřitelné, když jsem to pak později viděl i na Facebooku, kde někteří mý kamarádi, kteří jako baští tenhle ten typ komunikace, to sdíleli a psali k tomu takový to sdílejte to, než to smažou, tady někdo má odvahu pojmenovat, v jakým svinstvu to tady žijem. A vůbec mu nevadilo, že tam jsou vidět ti policajti, kteří na toho chlapa dávají pozor. A toto si myslím, že jako úžasná ukázka toho, o čem si hovořil, že nás ženou emoce a málo budíme normálně rácio, abychom si řekli, moment, tady v té situaci něco nehraje. Ten borec něco říká, ale ten obraz sám vypovídá pravý opak. Proč ne? Všechny nás ty emoce ženou, ale je hrozně dobré aspoň občas to rácio nějakým způsobem zapojit. Já jsem nedávno řekl, když mě různí biznis fašouní a podobní šmejdi říkají, že jsem cenzor, tak jsem řekl, OK, najděte jeden jediný příklad, když jsem někomu nezakázal, ale omezil jeho možnost svobodně říct svůj názor, jeden příklad, zveřejněte ho a já okamžitě odstoupím. Měli byste vidět ty balíky těch oznámení, které chodí, těch tisíců příkladů, jak jsem někomu omezil, ne, počkej, nic nepřišlo. Bylo to samozřejmě vlevo dole, nebo vpravo dole možná někde v nějakých novinách. V reálu samozřejmě se to nikdy nestalo. Proto to můžu klidně říct, protože jsem nikdy nikomu žádný názor neomezil, klidně si každý může říkat, co chce. Ale zároveň jsem řekl, že když i přesto tvrdí, že jsem cenzor, tak je užitečným idiotem ruské propagandy. A strašně jsem to schytil za to, že nejsem vyvážený, protože jsem asi měl dát prostor i tomu idiotovi, který tvrdí, že jsem cenzor, že je to objektivní nesmysl a lež. Jenomže já mám taky svobodu projevu a tam mimo jiné zahrnuje moje právo říct, že leží lež. Nikomu z nás se nic nestane, nikdo nepůjde. Je to takové, teda oni mě slibou, že až se to obrátí, že budu viset, ale jinak jako aktuálně se mi nic nestane. Je to do očí bíjící, že když do dneška nepřišel na žádný případ, že by někomu obzil jeho svobodu projevu, tak asi nemůžu být cenzor, což ani na to nemám nástroje, kdybych to krástil, tak to prostě fyzicky nejde. Porušoval bych tím ústavu a hlavně to nechci, už vůbec na to nemám čas. Ale je to do očí bíjící příklad, přesně ten, který jsem uváděl, který je v rozporu s realitou. Proč to dělají? No, protože v momentě, kdy vám jdou argumenty, no, tak prostě lžete. Jako mimochodem, ono to ve vztazích jako není úplně špatně. Pan profesor Prozák říkal zatloukat, akorát, že to nikdy neřekl. To neznamená, že to nefunguje, jako bacha. Nikdy to neřekl. A pokud si budeme namlouvat, že lež má v rámci vyváženosti stejné právo být vidět v veřejném prostoru, tak zaprvé, akceptujeme to, že algoritmy sociálních sítí tu lež zvýhodňují, protože je zajímavá, je přitažlivá, klepy jsou fajn, mimochodem antropologové nám řeknou, že v jednoduchých společnostech klepy mají velmi důležitou sociální funkci, jako oni vznikli z nějakého důvodu a to klepatění nás baví, protože prostě z nějakého důvodu to sociální funkci má. Ale když už je to lež, tak proti té leži se máte obrnit, říct si, tahle stojí do toho, abych řešil, ale pokud má relevanci, která fakticky napadá to, co je gro vaší práce, tak to máte říct. A rozhodně u toho nemusíte být vyvážení. Souhlasím s tím, že v době, kdy je země bez problémů, tak vlastně nemusí být špatně, když máme mírné politiky s mírnými vyjádřeními a využíváme všechny i ty zdržující procesy demokracie, které jsou, a zaplať pánbu za to, že je máme. Jsem velice rád, že v době, kdy čím dál víc lidí pociťuje úzkost a strach z toho, že množství nejistot se zvyšuje, krize se k nám přibližují, takže máme ve veřejném prostoru a ve vysokých veřejných funkcích lidi, kteří mají odvahu i schopnost jednoznačně vyjádřit svá stanoviska a nastolit debatu o naší identitě a pozicích nás jako občanů České republiky. O to díky moc, že jsi jedním z nich. Dámy a pánové, Otakar Foltýn. Já vám ještě něco řeknu. Můj kamarád režisér Marhoul tak se k mé pozici vyjádřil tak, že jsem dostal za úkol vylívat bažinu kyblíkem. To fakt nedáte.
Já to samozřejmě budu dělat, protože tak nějak očekáváte od služebníků státu, že to budeme dělat bez ohledu na to, jak velkou šanci máme na to zvládnout. Jenomže já potřebuji, abyste každý vzali kyblík a pomohli mi. Ono to bahno bude možná trochu zatuchlý, ono to bude smrdět, možná se trošku zaprasíte. Nezapomeňte na to, že není dobrý to bahno cákat na někoho, kdo hold ujel a jako začíná naslouchat na jednoduché argumenty. Ale vemte ten kyblík a pomozte mi s tím, protože hele, když se šili roušky, tak se šili prostě proto, že to tak nějak systém nezvládl udělat včas, možná to ani nešlo, to je v tento okamžik jedno, ale jako jsme se to ušili sami. Tak teďka potřebujeme tu strategickou komunikaci nastartovat tak, abychom ten úplný základ, a nic víc nestihneme, tak ten úplný základ těch propagace těch pozitivních hodnot, toho, za co stojí být Čech, za co je v pohodě být patriotem, používáme to slovo patriot, tak abychom si dokázali v té příští situaci, která v té Evropě nemusí být vůbec hezká, protože i kdyby Rusko prohrálo, tak už nám tady zůstane ten smrad po tom autoritářství. A ono se spoustě lidem líbí. Tak aby v této situaci jsme všichni věděli, že ten kyblík máte na zahradě všichni. Možná nemáte odbor strategické komunikace, možná nemáte služební telefon na stole, ale rozhodně máte ten kybl. A pokud ten kybl nepoužijete, tak já tam budu stát a budu cákat s tím svým kyblíkem, který má pomalu utrhnutý dno a moc vám nepomůžu. Je to víc na vás, než na mě. Když bychom to takhle sečetli, že by třetina lidí do toho šla, tak ty bys k těm 13 lidem získal 3,5 milionu Čechů a to už je tým, který dokáže změnit ledacos. Dámy a pánové, kdybyste chtěli, my, jak vidíte, máme před sebou knížky Povaha změny, Ota je spoluautorem Houseboat, Hovory o životě a spokojenosti je teď moje poslední knížka vybraných rozhovorů z mýho YouTubeového kanálu. My teďka oba přejdeme tady naproti do Luxoru, kde vám to podepíšeme, když budete chtít a kde si můžeme klidně ještě i popovídat. Ten čas, který je určený pro naše povídání, je u konce, ale diskuzi, aspoň v nějakých polních podmínkách, spojíme s tou podpisovkou, s tou autogramiádou a můžeme pokračovat dál. Díky moc, že jste tu byli, díky moc, že nad takovými tématy přemýšlíte. Díky. Otakar Foltín. Díky za poslech, díky za každou podporu na Hero Hero i třeba tady na YouTube a taky díky za příspěvky do debaty, za kultivované příspěvky do debaty. Souhlasit spolu nemusíme, s tím nemám problém, ale musíme být schopni spolu mluvit. Tak jsem moc zvědav a těším se na debatu pod videem. Mějte se hezky, ahoj, váš Petr Horký.